króliczko. Jo, dziejme paprsky. Dopadají na listy velkého dubu. Průduchy v listech se otvírají a nasávají dovnitř vzduch s oxidem uhličitým, který předají energetickému centru. Protože v noci pršelo, je dostatek vláhy a kořeny nasávají vodu z půdy. Cévy je přenáší nahoru do koruny, do větví a do listů, až do energetického centra. V energetickém centru se spojí oxid uhličitý s vodou a vzniká cukr a kyslík. Do cukru schovává rostlina sluneční energii. Cukry jsou ale také cihly, ze kterých si strom staví své tělo. Náš dub potřebuje vytvořit nový kořen, takže vzniklý cukr přenesou ze sítkovice, ze studovů, do podzemí a vyroste nový kořínek. Po vytvoření cukru ještě zůstal kyslí a ten je ze stromu. Průduchy vypouštěn jako odpad, který strom teď už nepotřebuje. Takhle probíhá fotosyntézy den co den, hodinu za hodinou. A čím to je? Fotosyntéza. To je proces, ale co teda ta rostlina jí? Co potřebuje? CO2 nejí, to potřebuje, aby si něco vytvořila.